Dnes vám ukážeme fasádu znečištěnou řasami a plísněmi. Tato fasáda nemá trhliny a žádné oddělující se části. Za pomoci technologie Baumit protiplísňového nátěru a fasádní barvy vám ukážeme jednoduchou rekonstrukci této fasády. Pomocí vysokotlakého čističe musíme fasádu důkladně omýt a povrch nechat vyschnout. Fasádním válečkem naneseme sanační nátěr Baumit Fungofluid a necháme působit minimálně 12 hodin. Pro zvýšení přítržnosti fasádní barvy a sjednocení savosti podkladu aplikujeme penetrační nátěr Baumit Multiprimer, který naředíme v poměru 1:1 s vodou. Před aplikací fasádní barvy metodou Airless je potřeba nátěr naředit 15% vody a dobře promíchat pomalu běžným míchadlem. Doporučený tlak při aplikaci je 140 barů. Doporučená velikost trysky je 517. Stříkání barvy se provádí plynule kolmo k podkladu ve svislých a vodorovných pásech, které se navzájem překrývají. Výsledný efekt je vynikající.